A Titanicu v tento okamžik zbývá posledních 200 metrů do cíle. No a jak sami vidíte, ten náskok je obrovský. Je pravda, že na Mydlenému Blesku odjeli 4 lidi, takže jede taky oslaben. Tak uvidíme, jaký čas na 1 kilometr dosáhne posádka Titanicu, která loni byla poražena RK Dragons Jablonec nad Nisou. Já se podívám, jaký ten čas byl. A už slyšíte pokřik Titanicu, takže RK Dragons vyhrál loni časem 5:08:49 a Titanic měl čas 5:16:94. Takže Titanic 2 a je v cíli. Titanic vyhrává v této rozjížďce a já se zeptám na čas.